Prvoligový hráč Jablonce, Peťa Zábojník. Pravidlo. Každá věková kategorie bude hrát 12 minut. Jo, to znamená žlutý 12 minut a plus 1. Jo, jenom zelený budou hrát 6 plus 1. Street.
A je tady pár šikovných, z kterých by mohlo něco být. Jsou tady šikovní fotbalisti. Děti to bavilo, aspoň to z toho bylo vidět. Mají se co učit od koho se učit, takže to je jenom dobře. A mně se to líbilo taky a já jsem rád, že mě Zelda pozval. Je to pro ně taková škola výborná a hlavně dobrý strávení prázdnin.